Je 4. dubna, několik minut po 8. Ke katedrále svatého Václava v Olomouci se po roce znovu sjíždějí mladí z celé olomoucké arcidiecéze, protože si to přeje svatý otec. On také každým rokem žádá biskupy na celém světě, aby se v neděli velikonoční sešli s mládeží svých diecézí a společně s nimi se modlili, zpívali, bavili se, ale hlavně promýšleli slova, která mladým křesťanům posílá. Duch svatý vás všemu naučí. Katedrála svatého Václava je veliká, ale když do ní vstoupilo na 2000 poutníků z 22 děkanátů olomoucké arcidiecéze, zdálo se, že by mohla být ještě větší. Každý, kdo se stal třeba jenom na chvilku součástí tohoto davu, musel mít radost z toho, že mladá společenství žijí a jsou rok z roku osobitější. Zápřeh! Come on.
Takže, drahý oči arcibiskupe, já vás tady vítám na domácí půdě a mám na vás jednu takovou záludnou otázku a odpověď, to by nás velice zajímala, určitě nás všechny. A ta otázka zní, zda jste sledoval olympijské zápasy našich hokejistů v Nagánu a co jste říkal na ty výsledky, které nakonec dovezli vlastně domů, na ty medaile? Tak, přiznám se, že jsem neměl čas sedět u televize a dívat se na to. Ale jak to probíhalo, jsem věděl a před rozhodujícím zápasem, když už to vypadalo, tak jsem jim poslal telegram, že na ně tady v modlitbě taky myslíme. Byla odpověď otce arcibiskupa a já se teď zeptám, co na to jeho svědomí. No tak, ty zápasy jsem sledoval. Ale své povinnosti jsem si splnil svědomitě. Tak já to radši nechám bez komentáře, protože vím, že otec arcibiskup je velice svědomitý a že rád si nedá pokoj. A proto mu teď předám slovo ke katechezi. No jo, ale teď dělat katechezi. To znamená, teď chcete kázání dlouhé. Asi těžko, že? Ale něco povídat bychom si mohli. To je pravda. A já jsem si na to vzal i papír. Ne, že bych si to psal, co vám budu povídat, ale protože vám chci tak trochu stručně povědět, co nám napsal svatý otec. Poselství, které poslal mládeži ke dnešnímu dni. Tentokrát je to myšlenka, Duch Svatý vás naučí všemu. No teď si někdo může říct, tak já přestanu šprtat slovíčka do angličtiny, Duch Svatý mě naučí. Já se nemusím učit fyziku a biologii, Duch Svatý mě naučí. Ne, tak to opravdu není. A svatý otec začíná ten dopis citátem z listu Filipanům a mně se zdá fantastické, že vybral pro začátek tyto verše a já vám je přečtu doslova. Vžijte se do toho, že toto skutečně vybral papež pro vás. Kdykoliv na vás vzpomenu, děkuji svému Bohu a vždy ve všech svých modlitbách s radostí prosím za vás, za všechny. Vždyť od prvního dne až do této chvíle mi pomáháte v rozšiřování evangelia. Jsem totiž přesvědčen, že ten, který ve vás toto dobré dílo začal, přivede ho ke konci, ke dni Krista Ježíše. Papež s námi počítá. Člověče, přičiň se a Pán Bůh ti pomůže, říká stará moudrost, ale také ti, co přemýšleli nad náplní dnešního dne. A tak, aby se Duchu Svatému učilo v olomoucké arcidiecezi lépe, rozdělilo se v těchto chvílích toto veliké zhromáždění na 9 menších společenství. V nich se mladí mohli dovědět to, co zatím nevěděli, o čem by chtěli vědět víc.
před obědem. Musím vás trošku rozhýbat, protože vy jste teď celou dobu seděli, poslouchali, teď jste vylezli na slunko a jste takový splíhlí. Tak jsme si na vás připravili, vy to určitě znáte. Jsou to dostihy. První jednoduchý příklad. Kůň se bíjí, kůň se drží, ale je to druhý, dvojitý příklad. Ano. A hned zase Robinka. Tribuna křesťanů. Ale musíme jít dál, dál, dál. A blíží se nebezpečný úsek. I Syna, i Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať zůstává už vždycky s vámi. Tento kostel je zvyklý na to, že je plný mladých lidí při studentských bohoslužbách, ale myslím, že tolik, jako je nás to nyní, tu nebývá. S tím větší radostí vás všichni zdravím a vítám na začátku této bohoslužby, která je trošičku jiná, spojená s průvodem, tak, jak by to mělo vlastně bývat. Všude, kam přijdeme, je třeba, abychom tím, co jsme, tím, jak myslíme, jak jednáme, jak se chováme, jak máme vztahy, jaký máme zájem o co, ukazovali, že my jsme objevili Ježíše. Věra nám, kdybychom se s tím schovávali. Pán si vzbudí své svědky z kamenů. Ale my už bychom jimi nebyli. Proto to, co Pán dělá veliké v našem srdci, je tu radost, kterou nám duše dává, nenechme si pro sebe. A buďme těmi, kteří vydávají svědectví Ježíši, kterého jsme poznali, či jinak řečeno, který se nám přiznej Pánu jeho moc a čest, vyznej ho ústy a chvál ho srdcem svým. Přiznej Pánu jeho moc a čest, vyznej ho ústy a chvál ho srdcem svým. Náš Bůh je slitovný a spravedlivý, přímý a laskavý je Pán. Náš Bůh je slitovný a spravedlivý, to tady jako v dávných dobách biblických. A protože se i naše setkání uskutečnilo ve dnech, kdy se hodně vzpomíná na slavný příjezd Pána Ježíše do Jeruzaléma, natrhali jsme kočičky, rozžali pochodně a šli městem ve velkém jarním průvodu. A bylo krásně. Mše svatá v katedrále byla mimořádná. Konec konců proč ne, když bylo mimořádné všechno. Včetně paší mladých ze Štípy.
Aleši! Salone, přináším svědectví o ukřižování našeho pána. Přiblížil se svátek nekvašeného chleba, zvaný Pascha, Velikonoce. Velekněží a učitelé zákona hledali příležitost, jak by ho zprovodili ze světa. Báli se však lidu. Tu vstoupil Satan do Jidáše zvaného Iškariotský, který byl z počtu 12. Ten šel a domluvil se s velekněžími a s chrámovými veliteli, jak by jim ho vydal. Oni se zaradovali a dohodli, že mu dají peníze. Dal jim své slovo a hledal vhodnou příležitost, aby jim ho vydal bez přítomnosti lidu. Nejsem nadšen tím, co vidím. Zástup ti sice provolává slávu, ale až poznají, že nemáš v úmyslu jít proti Římanům, tvrdě se ti pomstí. A vůbec, chceš-li nás skutečně zachránit, jak říkáš, měl bys už konečně začít vycházet i s vlivnějšími lidmi, než s touhle ubohou chátrou. Ať jednáš vždycky jinak, než by člověk čekal. Zahazuješ ty nejlepší příležitosti k tomu, aby se něco skutečně změnilo. Ale možná by se ti dalo pomoct. Snad tlak okolností by ti pomohl vidět věci realisticky a přivedl tě k rozumu. Kvašeného chleba, kdy měl být zabit velikonoční beránek. Ježíš poslal Petra a Jana a řekl jim: jděte a připravte nám velikonočního beránka, abychom ho mohli jíst. Zeptali se ho: kde chceš, abychom ho připravili? Odpověděl: jakmile vejdete do města, potká vás člověk, který ponese džbán vody. Jděte za ním do domu, do něhož vejde, a řekněte hospodáři domu: mistr ti vzkazuje, kde je večeřadlo, kterém by mohl se svými učedníky jíst velikonočního beránka. On vám ukáže velkou horní místnost, opatřenou lehátky. Tam připravte večeři. Odešli a nalezli všechno tak, jak jim řekl, a připravili velikonočního beránka. Ve stanovenou hodinu zaujal Ježíš místo u stolu a apoštolové s ním.
řekl jim, toužebně jsem si přál jíst s vámi tohoto velikonočního beránka dříve, než budu trpět. Neboť vám říkám, už ho nebudu jíst, dokud se nenaplní Božím království. A vzal kalich, vzdal díky a řekl, vezměte ho a rozdělte mezi sebe, neboť vám říkám, od této chvíle už nikdy nebudu pít z plodu révy, dokud nepřijde Boží království. Potom vzal chléb, vzdal díky, lámal ho a dával jim se slovy. To je mé tělo, které se za vás vydává, to konejte na mou památku. Stejně tak vzal i kalich, když bylo po večeři, a řekl, tento kalich je nová smlouva spečetěná mou krví, která se za vás prolévá. Řekl jim, králové vládnou svým národům a kdo mají nad nimi moc, dávají si říkat dobrodinci. U vás však to tak není, ale kdo je mezi vámi největší, ať je jako nejmenší. Kdo je představený, ať je jako ten, kdo druhým slouží. Vždyť kdo je větší? Ten, kdo sedí u stolu, či ten, kdo obsluhuje? Přece ten, kdo sedí u stolu. Já však jsem mezi vámi jako ten, kdo slouží. Šimone, Šimone! Satan si vyžádal, aby vás měl protříbit jako pšenici. Ale já jsem za tebe prosil, aby tvoje víra nezanikla. A ty potom, až se obrátíš, utvrzuj své bratry. Petr mu řekl, pane, s tebou jsem ochoten jít do vězení i na smrt. On mu odpověděl, říkám ti, Petře, ještě se ani kohout dnes neozve a ty už třikrát zapřeš, že mě znáš. Dále jim řekl, když jsem vás poslal bez měšce, bez mošny, bez opánků, měli jste v něčem nedostatek? Odpověděli mu, ne, v ničem. Řekl jim, nyní však, kdo má měšec, ať si ho vezme a stejně tak mošnu. A kdo nemá, ať prodá svůj plášť a koupí si meč. Říkám vám totiž, že se na mě musí splnit, co je napsáno. A byl počítán mezi zločince. Neboť co je o mně řečeno, už se naplňuje. Řekli,
pane, tady jsou meče. On jim odpověděl, to stačí. Potom se podle svého zvyku odtamtud odebral na Olivovou horu a učedníci ho následovali. Když byl na místě, řekl jim, modlete se, abyste nepřišli do pokušení. Sám pak se od nich vzdálil a se co by kamenem dohodil, klekl a modlil se. Otče, chceš-li, odej mi ode mě tento kalich, avšak ne má vůle, ať se stane, ale tvá. Tu se mu zjevil anděl z nebe a posiloval ho. Ježíš upadl do smrtelné úzkosti a modlil se ještě usilovněji. Jeho pot stékal na zem jako krupěje krve. Potom vstál od modlitby, šel ke svým učedníkům a nalezl je, jak zármutkem usnuli. Řekl jim, proč spíte? Vstaňte a modlete se, abyste nepřišli do pokušení. Když ještě mluvil, objevil se houf lidí. Jeden z 12 jménem Jidáš šel před nimi, přiblížil se k Ježíšovi, aby ho políbil. Pak se ho zmocnili a odvedli. Přivedli ho do veleknězova domu. Petr šel zpovzdálí za ním. Se rozednilo, sešel se zbor starších z lidu, velekněží a učitelé zákona a dali ho přivést před svůj soud. Řekli, jsi-li Mesiáš, pověz nám to.
řekl jim, i kdybych vám to řekl, neuvěříte, a kdybych se vás zeptal, nedáte mi odpověď. Ale od této chvíle bude Syn člověka sedět po pravici všemohoucího Boha. Všichni mu do toho vpadli. Ty jsi tedy Boží syn? Odpověděl jim, vy říkáte, já jsem. Oni řekli, nač ještě potřebujeme svědectví, vždyť jsme to sami slyšeli z jeho úst. Začali žalovat. Zjistili jsme, že tento člověk rozvrací náš národ, brání odvádět císaři daně a vydává se za krále, mesiáše. Pilát se ho zeptal. Ty jsi židovský král? Odpověděl mu. Ty to říkáš. Pilát pak prohlásil velekněžím a lidu. Neshledávám na tomto člověku žádné provinění. Ale oni naléhali a říkali, pobuřuje lid svým učením po celém Judsku, počínaje Galileou až sem. Jakmile to Pilát uslyšel, zeptal se, zdali ten člověk je Galilejec. A když se dověděl, že je z Herodova území, poslal ho k Herodovi, který se také právě v těch dnech zdržoval v Jeruzalému. Jakmile Herodes spatřil Ježíše, velmi se zaradoval. Už dávno si ho totiž přál uvidět, protože o něm slýchal a doufal, že uvidí, jak udělá nějaký zázrak. Kladl mu tedy mnoho otázek, ale on mu vůbec neodpovídal. Velekněží a učitelé zákona stáli přitom a urputně žalovali. Ježíše nebo Barabáše? Barabáše! Co s Ježíšem? Přicházel z pola a vložili na něj kříž.
aby ho nesl za Ježíšem. Za ním šel velký zástup lidů i ženy, které nad ním naříkali a plakali. Ježíš se k ním obrátil a řekl: Jeruzalémské dcery, neplačte nade mnou. S ním byli vedeni na popravu dva zločinci. Když došli na místo, které se nazývá Lebka, ukřižovali jeho i ty zločince. Šaty si rozdělili losem. Lid stál a díval se. Posmívali se mu i vojáci. Když jsi židovský král, zachraň sám sebe. Nad ním byl totiž nápis: Toto je židovský král. Bylo už 12 hodin. Nastala tma po celém kraji až do 3 odpoledne, protože se zatmělo slunce. Chrámová opona se v půli roztrhla. Ježíš zvolal mocným hlasem: Otče, do tvých rukou poroučím svého ducha. A po těch slovech vydechl naposled. Viděl, co se stalo, velebil Boha a řekl: Tento člověk byl skutečně spravedlivý. A všechen lid, který se tam zhromáždil, k této podívané, když viděl,
Co se stalo? Byl se v prsa a vracel se domů. Jeho známí všichni zůstali stát opodál. I ženy, které ho provázely z Galileje a dívali se na to. Pak ho sněli z kříže, zavinuli do lněného plátna a položili do hrobky vytesané ve skále, kde nebyl ještě nikdy nikdo pochován. Bylo to v den příprav, právě nastávala sobota. Volám i vaše jméno. Ježíš nezemřel, ale žije mezi námi. Pojďte mu na kříž odestat všechno, co vás tíží. A my prožijeme zpřítomnění Kristovy kalvarské oběti. Při této, tak jako při každé jiné mši svaté, když jsme opravdově účastni, je to totéž, jako bychom tenkrát stáli pod Kristovým křížem. Tenkrát, kdy nám ukázal lásku až do krajnosti. Dal sebe. A my jsme už určitě taky trošku poznali, co to je dát aspoň něco ze sebe. Dal všecko. Proto, aby nás učil lásce. Dal život. Abychom my život dostali.
Prožijme toto setkání s Kristem v Eucharistii silněji než obvykle. Abychom proměněni Ježíšovou přítomností odešli jako lidé jiní, více naplnění Ježíšovým duchem, jako ti, které Pán nakonec pošle, aby proměňovali svět, vydali svědectví o tom, který sice umřel, ale žije, není vzdálený, ale je přítomný, je mezi námi, žije i v nás. A člověka dnešní doby miluje stejně tak, jako každého za něhož dal život. Prožijeme tuto chvíli hluboce, abychom byli pravdivými svědky. Bože, králi světa, přinášíme ti hořící svíci. Dej, ať nám připomíná světlo tvé pravdy a zář tvé lásky. Její plamen je znamením radosti, důvěry a bezpečí našeho života. Vlej do našich srdcí svého svatého ducha, abychom zářili jak hvězdy ve vesmíru a byli znamením tvé lásky. Požehnaný jsi Bože, králi světa. Z tvé štědrosti jsme přijali tyto krásné květy. Dej, abychom se před tebou stali vonícím květem, který se ti zalíbí a bude pro tebe radostí. Požehnaný jsi Bože, králi světa. Z tvé štědrosti jsme přijali tento chléb. Tak jako tento chléb byl semlet z mnoha zrn, ať i my jsme spojeni v jedno tělo. Dej, ať je rozemleto naše sobectví a tvoříme pravou jednotu s tebou, naším Otcem. Požehnaný jsi Bože, králi světa. Z tvé štědrosti jsme přijali toto víno. Je to plod révy a je symbolem utrpení a radosti. Vlej do našich neklidných a ustaraných srdcí pokoj a upevni naše společenství. Thank you.
Já vám chci na závěr taky poděkovat. Především, že jste přijali pozvání svatého otce a pozvání naše. Chci poděkovat zvlášť těm, kteří dnešní setkání připravovali. Neměli toho málo. A chci poděkovat taky všem těm, kteří dnes tady se snažili vytvářet to živé společenství církve, jak jsem řekl ráno, to svaté společenství, kdy vycházíme ze sebe, jsme otevřeni pro lásku Ducha Svatého, kterého chceme přijímat a vyzařovat. A připomínám, čím začal svatý otec své poselství. Nezapomeňme na to, přátelé. Jak řekl, kdykoliv na nás vzpomene, s vděčností na nás myslí. Chválí Pána za to, co dělá v nás. A počítá s tím, že mu pomáháme šířit evangelium. To přece nemůžeme zklamat.